V dalších týdnech se budeme muset obejít třeba bez Salaha nebo taky bez Sona, protože nás čeká AFCON, tedy Africký pohár národů, bude tam i Asijský pohár. Bobby, jaká je to rána? No určitě ne taková hrozná jak pro něj. Ale ne, mě to nevadí, protože já jsem dlouho hrál bez Salaha, takže jsem i rád, že ho teďka můžu vytransferovat. Budu mít peníze na Holanda, takže krásně mi to naváže. Jsem to samý a ostatní vlastně hráče už nemám, kteří mi odjedou. Já jsem si pošetřil transfer, mám dva transfery, takže už se těším, jak si s tím teďka budu hrát a míchat tu polívčičku, abych tady předběhl vás. Didi, mám se ještě chvíli ptát Bobbyho, potřebuješ to ještě vstřebat? Ne, tak já jsem chtěl prodat Salaha, že jo, to je jasný, asi jako většina, chtěl jsem vzít Diogo Jotu, protože se mi líbí extrémně, teď v tom pohárovém zápase se mi líbil, byť teda není jistota, že hraje od začátku. No, ale bude. To je u něj jediný, jako takový jiný. Já jenom do toho skočím, on i když hraje 20-10 minut, on vždycky doručí, vždycky dá jednu asistenci, dá góla, fakt si toho všimněte. To je dobrá teorie, ale podle mě by si to nevzal kvůli tomu. No, jako, to ne, ale někteří odvážní diváci by si ho mohli vzít, ale já taky nad Jotou teda přemýšlím, protože si myslím, že bude hrát a bude ta náhražka těch gólů místo Salaha. Je to nejlepší náhrada Salaha? Je, není levonohej, takže nevím, jak to chce jako Jurgen Klopp udělat vpravo, protože i teď v tom pohárovém zápase tam spíš se stahoval Harvey Elliott, protože ty top týmy chtějí mít prostě pravý křídlo, který je jako levonohý. Ale jako určitě se bude pohybovat v těch nebezpečných prostorech a bude to super hráč a já ho mít nebudu na tohle kolo, takže ho úplně nechci jako chválit dál.